Čovíčky, to jsme další let spojit ze hry Dark Souls a dneska nás čeká lokace, počkat, to Chapel Threshold a jinak je to Brimstone Cave Celdora. To je píče. Tady je Chapel Threshold, Brimstone Cave Celdora a my jsme... Chapel Threshold. No, jak vidíte, mám dvě duální zbraně. Co jsem sundat tu čurácí hlavu, abych to unesl vůbec, ale zase naopak bude větší damage. A větší damage to je to, o co to jde. Tady jsme měli ten boss fight, takže tam nic, a tak se podíváme dolů v druhé řadě. Když budeme vymýšlet alotrie a skákat tam, jak budu zahodně skákat. Já zkusím jebnout lukem, jestli to bude nějaký efekt. Myslím, že to musím mít damage, že? A to správnější, nevadí. A šup do ruk. Tak by to šlo taky skočit, jo, ale to se nechce. Jo, open, půlkuje. Musím to otvírat, kdyby to byl kuchu pavouka, jo, tak je dobrý. Se počítá. Secrety upřímně nevím. Jestli tu jsou a jestli tu jsou, tak kde jsou, to nevím. Možná nějaký náhodně mi napadne, když se vybavím. Skočit. Aha, takhle. No, potom dva roly. Soucem rituál band. Stumí, kde to je? Vůbec. Jo, tady. Přidá nějaké kouzla, asi použití, to už jsme jenom měli. Teď hlavně pozor na ten tekutý písek. Piča, kdyby o tom nemluvil. A kvůli debilnímu tomuto. Pavokovi jsem ztratil duši, ani nevím, jestli k němu dojdu, a tak ale. Protože jsme teda takový vrchem. Jo, já zkusím toho hajza odstřelit.
Ale lepším lukem a lepším šípem. To je ten bleskový, tady. Bleskový a ráme si tam co? Jo, fire arrow. Asi nic. Mudmuda je nějaké víc života, nebo jako co? Píče. Dřív jsem střeloval normálně lukem. Na předchozích mapách a včího týho nic. Tak jediná možnost asi sem skočit. Takhle mu jebnout. Ty jsem šel, že už. Ty duše už stejně nezískám, protože a jelikož jsem tohle. V prvé řadě kokora, v druhé řadě jsem se dal plínfu, ale hledám nějakou další cestu. Docela hýdat životy. Nevím, jsme co dělat. Na takové místě, vole. To jenom slyším Ornifex normálně, který vydává své ptačí zvuky. Pičo! Se počural s nejmenším Crescent Axe, Soul Vortex. Jo, nám bude asi teda vedr, no. Aha, jo.
Aros další. Oh, we meet again, kind traveler. This is my workshop. In your tongue, I believe I will be called a blacksmith. I create all manner of equipment. Normally, my irons are my technique. Tak. Zatím můžeme tohle. Lostři do Sword, Iron King Hammer, ale ne. Aha. Jo, to jsou prostě za ty velké ruše, to nebudeme používat. Ty jo, že toto vylepšit. Se to pojde na plus 10, takže ty jedno, kdy to udělám. Jestli ty nebo potom. Buy item. To jakého partizána, Twin Bladeu. Murakumo, no, to je dobrá zbraň. Jako názvem. Jo, neomezně Flame Butterfly. Neomezně Fire Arrow. A nějaké čáry fuky. Come back again if you find another soul. If you, I require. A stejně tady by měla mít toho víc. Come again. Pomatené. It will please you. Nevím, jebat. Teda... Nemám pin. Pičo, nemám. Se mnou teď. V případě kamá tady jsi. Zkusím to spodem ještě někam a vymyslet, kam vůbec jít. Protože... Fakt to je.
naskočím. Chtěl to... Vole, tak, ale jo. Tohle ten buzerant. Tvojte se houvar bolu. Prči, že nám jako má. A tam skočí vrchem, to ten další. Další věcič. Což to bude stát za to. Tady má tak. Ty to nejčel. To se to stává. Nejste jen se dolů. Jo, tady je Ornifex, dobře. Tak já už jsem jako docela ztracená tady. Já fakt nevím, já zkusím prodat nějaké video, nebo tady najít nějakou cestu a potom pokračovat videem. Celou cestu. Doufám, že to je tak, jak mi spadlo minule ten Crystarisk a tam narucho kvůli tomu pavukovi jsem umřel. Tak, pojď mi sem trošku, ať tady víc místa na boj. Napal jsem díky ryple. Vlastně když si jedete tým po tom laně, tak je to, se dáte doleva. Do také té budovy. Tak, výborně, tady jsem chtěl a měl být. Tak, chci tady slepák, ale tam se jde potom dál. To si ukážu, že tam půjdeme. Čorčka? Nepotřebuju, ale dobrý. Dobrá je to. Dobrá,
vole, co ten dělal? Kreténí přímo mezi tím, co... Přímo mezi týma ostama. Tak dobrý, tady už nic teda, tam to padá. Další titanite chunk, no. Pěkná, krásná nádhera. No jo, zase ten píču se umří hajzle, díky. Ale těžké na otevření. Co si děláš, pardon, piča. Aha, tak tam byl navalený vzduch. To už by dávalo smysl, proč to nešlo otevřít. A ten binfár tam nějak prostě s někým musím dostat, jako... Co to je zase zavřené? Bože, fakt mě to nebaví už s ním bojovat. Že tady byl za tu lavkou. Mohl vyjít dřív, co se spustit, že? No, výborně já. Homeward bowl, ne? No to se hodí, ty jsi jí vyplácal, piče, jak na sere. Co bych ocenil, kdyby na vrchu byl binfáč. No, tady prej už nebude. To prdele. Jako je Lord Boss. Co za A? Co B? No už jako to natáčím dlouho, ale... Toho Lord Bossa bych ještě rád šupl. Na 3 Estus Fasky tam půjdu, na něj. Mám několik live jamů, jako ona to půjde, ale. Moje to održku. Jestli už natáčím nějak dlouho, tak se to moc omlouvám. A když jsem tady,
tak ještě nevím, protože by nemělo význam nechávat to do další epizody. V další epizodě naopak dáme ten runway. Protože tady už to bude jako finish. Tak, jsem. Ne, napadej. A jdem na to. A ten doma arachnofobii, tak už se nebude dívat, jo? Vypíná videj. Teda myslím, že už to vypl daleko připala, až uviděl toho velkého, fakt great bossa. No, tak asi by se aj posral, ale jenom bych řekl. Já jsem abet, já bych si měl hodit do normálního modu a podívat se, co tady je tohle. Ne, to nechce. Podívat se, co je tady za summon, když už teda. A jebat, teď zase do toho hledat. Jste mi došel sám. Takže jdem na to. Mamička. Tak má to dvě hlavy a jenom do ní přidát nemoc. Když jste chtěli seknout z boku, já teda z toho se otáčí a takový ten. Pokud vlastně nedáte damage, vidíte? No, no, taky ne. Tady až je ten Syrah, který by vám rozkopal. Nemá.
asi tak nějak. A proto duši jsme tom sezali. Jako z něho přímo nepadla, ale je tady. On se tady vyhodil hlavu. Zapalíme Primal Bonfire. Jo, ještě tady tohoto. Zesmažit. Blackstone Cave, Fagnum Branch a Dark Quartz Ring. Ten major je to dobrý. A taky se budeme hodit, akorát nevím kam. Vole. No nebudu tady pokud ještě radši jdu pryč. No ty kráso. Tak to bych nečekal. Tak jo, děkuji moc za sledování této další epizody, asi hádám, a naviděnou příště.